načete. No jo. Ale se líku, děkuju za 5 gifty. Hele, budem pít za 5 gifty nebo ne? Kurva, Barney, ty seš drahý. Budem pít za 5 gifty sabu nebo ne? Tak takhle, chceme se namrdat? Jo, klidně, proč ne? Poslední víkend před školou. Jo, tak jo. Jo, tak jo. No tak jo, tak se namrdáme. Tak ve votingu dáme? Jo, tak jo. Okay. Nebo ve votingu skočím pro flášu a... Dobře. Čau, Ivlo. Co to jsi? Jaj. Ta mrtvola byla dole jako kdyby no, nic. Kdyby náhodou. No, ne, Didi, to se nepočítá. Didi byl Kanada a Ryby ho zabila. On se podle mě utopil v pivě. Ano, Didi? A tam, tam byl čas jakože na cooldown a Didi byl Kanada a Ryby ho zabila. Nic, vole, že jsem si mrtvola šubala. Takže kdo toho? Tak bych, že to je Didi, ale ten je mrtvej. Jako bylo to docela rychlej kill, já nevím, jak je nastavený vysoce cooldown, jako. 60 vteřin na kill. Kolik? 60. No tak to mohla být Kanada. Takže je Zuza, jo? Cože? Že? Ryby, vole. No tak to ne. Aha, Ryby, jo, promiň. Tak jako, OK, tak no. Já si myslím, že to je stejně evil. Já jsem šel jenom do studia plnit, vole, quest. Já jsem byl úplně na druhé straně mapy. Nemáš dělat questy. Ale se líbí, jako zabavit. Jsou... Hodit jako kokod, jo. Vyřeší no, nebe, vyřeší no. Kolik je vrahů? Dva? Však ty zemřeš jako první. Jo. To nevím. První umřel Didi, vole. Čau. Ahoj. Vole, ukaž mi ten paruch. Dobrý, pa. Dělám. Sexy, sexy. Ale co říkáš na moji korunku? Pěkná korunka, akorát ze zlata by byla lepší, teda bych řekl. A co říkáte na moje tričko? Ze zlata. Co jsi říkal? Pěkný. Co říkáte na moje tričko? Pěkný, pěkný. To krásný. To jsem vyhrál v klomešíně. Tu vola, tady je klomešina nějaká. Ten King Gamble. Jo, ono tam je, že si můžeš koupit a ono ti padne. Víš co, ticho. Ty kurvo, ty kurvo, ty ticho. Vymrdaná kurvo, vyplivni to. Vyplivni to, vole. Jsem ticho, jo? Vyplivni to. Vyplivni to. Tak seš mrdlej pičus, vyplivni to. Hopajs, vyplivni to. Tak to si užijte. Tak to si užijte ty struny. Že já ti Vyplivni to, ty kurvo! Vyplivni mě! Těle, vyplivni to! Já jsem se týden nesprchoval, ty debilo! Lepší je to než dřív. Ano, sní! To, co se já jsem se týden nesprchoval, opaj, vyplivni to! Kamáku, mě umře Zuzka, já jsem sní, tamto milenec! No tak to je píči, protože Zuzka je se mnou vrah, ty kokote, tak to jsme mrtví všichni. Ne, to kurva nějak sebe, ne? Tak to je halus! Tak to je mrda! Ale byli jste vpravo. Ať ho zabije! Co kurva se děje? Zuzko, zabij ho! Dobře. A to bych věděl, ale kdo jsou pak vrahové, takže bych vás nahlásil. Já bych tě kuchnul, jak by vypadl z toho břicha. Co jsi nás jako sežral? Aha! Jo. Tady čekaj, Hopajs, on nás slyší, ne? Jako... Slyší náš Hopajs, no. Já nevím. Hopajs. Takže on se jí půjde zbavit. Ty hovado. Tak to je Chris, no. Tak no tak to je super, Hopajs, vole. To jsi možná neměl říkat, že no, jsem mnou vrak, viď? No to jsi no, asi nemusel, no. The f? Já to nebyl. Přísám, že já to nebyl. Ty jsi něco hlubu sledoval. Jenže já tě moc jakoby nevěřím, víš jak. Co, koho, co mě, ale piču. Slyším, jak mluví. Hele, tak on mi tady on mi napomáhá zase etnik a pak mě takhle zradí. On je schizofrenik, podle mě mluví sám ne, s tebou, vole. Tam někdo byl. Ale daleko úplně. Jo, někdo tam byl? A proč se nikdo nenahlašuje nic? Nemůžou. Oni musí jo, zabít, že jo, jinak už je to minus. No. Kamu, to je? Vítej, vle, vítej v bříšku, kde je 8 lidí, pičo. Ale neboj, jsou tady vrazy, hele, neboj. Opač, pust mě. Aha, jak
Vyhraje ho pojistej, že jo? Děkuju vám. Ty vole. Takhle věřil, ty vole. A já mu takhle věřil. Papaj, ty jsi hrozně tlustá, kurva. Ej, jo, pík, to máš takový štěstí. Marku, poslouchej, pičo, co to bylo, jako? Kamo, abys stěl pro flečku, že tak se tě kuchnul, ne? Ty pičo, vole. Mě nešla kolnou, tam mrtvo. Dáme při votingu, vole, bum. Prvě si oni vrah, ty kuk, nechá se spapat, a pak propali svýho vraha, jdeš pičů. Kamo, Hobaj sežral mě a sežral Vítka a Vítek, no a to když umřu, tak umře i Zuzka a já, ne, to je můj druhý vrah, pičo, si děláš prdel, vole. No, dá si. A já tě, Kosako, a ty jsi mě neviděl, že jsem jí spapal? Ne. Ty vole, peska. No a chat, a jdeme na to. Mám zabít oba vrahy a klačnu to sám? Jako mimika vraha, takhle. Zdravím. Zdravím. Dobrý do prdela. Ty máš vevnitř audě komára? Ty stříháš keřík? No ty, no kobylku. No kobylku. Ty vole, Diane. Prdele. Ej, moc změňte to na 500 teďkom. Teď jsme někde po našem po sobě. Hoďte to na 500. Dávám druhýho. Dávej. Já ale ne, jsme přešli. Za 500. Dry? To není pravda. To ale našla tím, jsem tě tam. Ale já jsem šla. To není fér. Já neříkám, že jsi tu byla ty, ale jako byla jsi tam. Jako šla jsem kolem. Já si myslím, že tam byl šerif. Ale šla jsem tam jako, hledala jsem někoho. Je to Zuzka. Já jsem tě právě slyšela. A ne, neříkám. No koho hledala, jako, to nám řekni teda. Tak jsem šla do. Abych tam nebyla sama, že jo? To je divný, to by řekl vrah něco takovýho, no, podle mě. Proto je mrtvý. No jasně, jasně. Proto je mrtvý tvůj přítel, nevěřím. Hele, je to ženská. Žena a já jsem antiženský, takže jako Zuzka byla poblíž profese, co jsem byl v knihovně. Didy, to, že ti ublíží jedna ženská, neznamená, že každá ženská je píča. Jako je zrovna píča, ale neznamená to, že každá musí být. Jako, no ale tak každá ženská je píča, že jo. Ne, moje není, Niky není píča. Ale bylo to mega sus. Kamo, doslova, no. Teď tím, než jsi hej, Lenzi, budeš si pamatovat, že mi chybí jeden panák potom? Je funguje ten invest chat? Wow, jaký get, Mike? Wow. Hej, Niky. Asi javkovala Niky, podle mě. Hej, podle mě Niky javkovala zrovna chat. Vole, co se tady stalo? Ty píčo! Dobře, týme. Přišel jsem teďkom nahoře do holové. Jsou tam tři mrtvoly vedle sebe. Tři mrtvoly vedle sebe v holové. Ale, já bych řekl, Víčo. No. Jak to ty vidíš jako? Ty jsi viděl mě s Kosákem celou dobu, kde jsme byli. No. Viděl, a jsme no. Tady čtyři. No takhle. Co jsi no. Dal? Takhle. Pokud chcete obvinovat mě, tak mi řekni, jak bych zabil všechny tři. No jako, mě to taky řekněte, ale. Podle mě, tam byl nějaký šerif a Lavři, nemůžu takovýho kámo. Je to možný. Ale Niky to spadlo zase. Tak trošku no, pauza podle bude. Podle mě já Kosák a nevím, jestli víte. Ne, ale Niky tam byla mrtva, myslíte, že jí to ukáže jako mrtvolu, když to? Jo. Nevím. Tak to byly možná jenom dvě mrtvoly v tom případě. Protože tam byla aj ta růžová. To mě to máno. Hej, Diane, vole, ty skurvená opice. Niky jenom mě nasrána, až drychla sama, ty mě tady chceš zmrdat, jak měli psa kámu. Prosím tebe, vole. To kluci nebudou nadšení, chlapi. Co, já to nejsem. Já nevím, tak proč bych to reportoval, vole. Spíš já mě zajímá, my jsme poslední čtyři, kámo. Tak mi řekni, vole, když jsme nevyhazovali nikoho. Jo, vyhazovali vlastně. Nebo ne? Jo, ten, Jirka. Jo. Dobrý den. No jo. A podle mě to je Vítě, protože s Ivlem jsme byli celou hru spolu. Nebo jako to kolo. A kde je Ivl vůbec? Ne. Není.
Ty kurvo, věbara. Ty kurvo, ty kurvo. Ty kurvo, vítovská, vole. Ty má kamša evil. To kde je schovaný, kámo? Tady se dá schovat, chat? Já budu zmrdený dneska kvůli vám, chat. Ne, to bylo první pětikol, co... Ne, vlastně ne. Druhý pětikol, co hodil Dejan, podle mě. 500, 200 pade a 500 hodil. Ne, hovno. 500, 500. 500 a 200 pade. Kámo. Kámo. Proto ale pro tebe prostě, vole. Hlasoval, ty vole. Hej. Kámo, Máro, ono to Niky spadlo, že jo? Jo, asi to spadlo, no. No. No já jsem na ní mluvil, ona na mě nemluvila, ty jsi tam přišel, jak říkám, zabiju tě, veď, proč by ne? No. Ne, já jsem tam přišel, ty kriple. A jo, ale oba, ne, oba se tam přišli. Já jsem tam pak přišel taky. Aha, jak se sešil, Víťo? Jak bylo, co teda to valo? Mě to docela baví ještě. Mortešin, kámo, co je to za roli vyjebanou, kámo, vykopu normálně někoho z hrobu, kámo. Mimochodem, víte, jak jste se bavili, jestli stačí Jack a dvoulitrovej juice. Dvoulitrový juice je tolik a Jacku je tolik asi. To je úlet, kámo. Chat, to je nové problém, chatola. Já normálně začínám přemýšlet, že mám nové problém s alkoholem kvůli vám, protože já tady piju. A najednou, kámo, mám problém s alkoholem, kámo. Ohu, do té doby, než jsem pil za peníze, tak jsem ten problém prostě neměl, že? Chápete to? Takže. Jsem jako limetka. Kámo, limetka a led. Co ti udělal? Led s limetkou, kámo, what the fuck? A červený. Proč, kámo? Čekaj, by si to někdo dal, vole. Ne, čo, já moc nepiju, já jsem takový jako hodně abstinent. A zdravím, tak zdravím, Víťou, nahlásil si mrtvolu, chtěl bych se zeptat, proč jsi ji nahlásil? Já ani žádnou neviděl. Kamo, mám růžový monitor, nebo mi zružovili všechny neky, vole? Jsou růžový. Podle mě Vítě je vrah. A nejsou prostě, náhodou červený u tebe? Prostě Niky je Kanada a Vítě je zabalá, neví, co má říct, kámo, prostě ho vyhoďte, kamo. Ne, to protože to? Je professional a professional, ano, přesně to je on, to je on, ano. Nikin, jen bych chtěl říct, všiml jste si, že na téhle mapě je strašně moc hoven. U toho tygra jsou hovna v kadiboudách a všude. Ano, to je hrozný, to je hrozný nechutný. To jsou Didio hovna, podle mě. Ne, ale jsou tyko Kajsa? Vyhoďme Kajsu kvůli tomu, co jsi řekl. Ne! Insaně, ano, ano. Ale beru to jako, neříkám nic. Vyhodíme Kajsu. Na gambu! Mně chybí ještě dva. Ne, Mar, ne, Mar. Hele, Kajzo. Víš, jak je nevhodný, když křeníš mezi jako brat... Dobrý den. Já bych chtěl oznámit, že Kajserka nařknul mého dobrýho kamaráda. Volně ho ven. A chtěl bych ho vyhodit. Insani. Ne, Insani vyhodit. Fakt, nepřemýšlím se nad tím. Vyhodit. Já vyhodit. Vyhodit. Vyhodit! Jirko, vyhodit! Vyhodit! Já ti dělal ten kachnaček, vole. Vyhodit! Děl se moje Padmáru. Dej mi kachnaček, klidně můžeš. Nemůžu. Já potřebuji ještě lístek jeden. Já taky. A já to mám přímo u té gamby, já tam jdu zahrát karty. Já tam jdu taky gambovat, až se mi padne bomba, tak já jí tam zabít, no. Čteče mlíčko do povidel. Ano. Chtěl bych vidět tvojí prdel. Jak se... No. Jdu roztočit kolo, chceš se podívat? No, vešel jsem do kasína. A jak bych to řekl, nacházel se zde... To jsi hrozně koukotě, hej, fakt. A ryby. No a byla tam samozřejmě mrtvola, tak bych se chtěl zeptat... Jakoby, nechci nic říkat, ale je to kosák. Přímo před náma zabil týpka, my jsme tam došli s ryby, vole, a kosák, vole, pičo, se tam vrátil. Jo, takhle, to, jo, je to takhle. Kosák. Takhle, takže ryby zabila... Bohužel,
Bohužel, mezi náma dvouma, mám já to větší péro a vím, že si tam toho týpka zabil, takže prostě si vidím tak, vole. My jsme tam přišli s Didym, jsou dva, byl tam mrtvej, dva vrazy, kamo. Teď nevím kdo, tam zemřel Jirko. Jo, Vítek. A ten kdo ještě žil. Koho zvoutil? To bys chtěl věd, veď? Jestli se voutíme, jak si mrdnu, vyhalo. Kamo, jsou tady dva vrazy, podle mě. Jestli jsme u těch to jsme prohráli, Jirko. My jste mrdnutý na hlavu, jste to prohráli. Kamo, tam byly dvě mrtvoly. Ty co mrdnutý? Proč jsem asi voutil, Didio? Jirko, proč jsem ho voutil? Koho jako? To zajímá, pičo, jako. Kamo, what? Viděl jsem voutil, ale nevím, proč jsem ho voutil. Ale počkej, jako, počkej. Řekl, že má nohy péro, chápeš? To musel voutit. Počkej, byli tam dvě mrtvoly a ti dva vrazy řekli, jo, my jsme viděli tohle. A nenuží voutili! Jen pro informaci, jo, Maro, v tyhle hře se na kamarádství nehraje. Takže i když jako by tvůj nejlepší kamarád. Já jsem kamarád, ani nejsem, kamo, čau. Celebrita, hej. Čet, já i repím svůj život, kamo. Bára, celebrita, pičo, Leoš Marvex, vole. A jdem. Čo, Víťo, čo, zdravím. Já jsem hrál s Víťou CS 1.6, to je jasný. Cože? Že jsem hrál s Víťou CS 1.6. S jakým Víťou? Ty jsi Víťou, vole. No, z Fyzikru. Jaj, on mega fadě, viď by tak. Hrozně fajn člověk, miluji ho. Ten Vigilant vrací mu jeho vraždu. Tak. No, okej, já to beru. To berem. Jdem taky prošla vražda, to berem. I když nebude, No, já vím, že koupím. Našel jsem mrtvolu u koule. U svý koule, nebo u který koule, pičochu? Specifikuj. Věštící, vole. A máš Tydy, jednu si dvou věštící? Tydy, to on od začátku mě nájel, vlastně, ale strašně mě zabije, ale... Já jsem byl z Lele a ta to taky by nemůže. Já jsem byl z Lele a ta to taky by nemůže. Já jsem byla s Vítěho, Vítě šel na záchod, takže jsem ho vydala. Kámo, dost! Každopádně... Co? Já jsem viděl vraždu Vítě. Aha. Co? Ale, já jsem s Vítkem, ale, ne s... Jsem tu! Ale ne od tebe, ty pičena, vole. Já jsem viděl vraždu Vítě. Vítěz zemřel a ta vražda byla oprávněná. A kdo? Pořádku. Neřeknu vám kdo, byla opravněná ta vražda. Takže má. Já jsem byl čůrat. Jo, on takže zabil Jirku, že? Didy? Bez tak. Jirku jsem nezabil, what? Potřebuji si s tebou promluvit. Ale ne ty, ten dotyčnej. Který ho jsi viděl. Víču zabil, jsi něco říkal? Víču zabil ten dotyčnej, do prdel. Kde Didy? Kde Didy? Já vím. Kde Didy? Čes, slevníme? Slevníme nebo na... Proč lehá to Didy? To nutně. Ale... Jo, okej. Hej, Kajso? Já jsem celebrita, ne. Když jsi napravou poprvé, že jsem celebrita, vole, že celebrita... Já vím, vole! No, já vím, že víš, ale myslím jako teďkom ve hře, ne Irola. Tak jo, no. Kam jdeš, pičo? Pičo, kde je Kajsa? Kde je Kajsa? Kde je Kajsa? Kde je Kajsa? Do piči. Nevím. Co seš med, vole? Neboď medová, já nejsem vrah, kámo. Kde je Kajsa? Seš. Pičo, prdele, nejsem. Kam, prosím, vždycky vrah, kam? Proč mi každý říká, že jsem... Ne, podle mě prdel, vole, nejsem vrah. Didy, dáme panáka. No? Jo, pojď sem. Hele, mám hrozně dobrý nápad. Mhm. A chtěl bych chtěl sdělit, jakožto mýho... Tak pojď do rohu, doprava, dolů. Dobře. Hele, tady naposled mi Ondra prodával drogy, kamo, bylo to mega dobré. Hele, kamo, poslouchej. No, poslouchám. Dal bych panáka. Posloucháš si mě? Dal bych panáka. Posloucháš si mě? Panáka. No, klidně dám. Tak s tebou, jo, tak s tebou, Jirko, s tebou, vždycky. Já mám nalito, takže můžu dávat. Co to je? Nalito, ještě jsem tam nalil trošku žusku, ale... počkej. Kamo. Počkej. Možná jako bys věděl. No, povídej. To mi neudělalo. Jakoby, když jsem jezdil do školy, tak jsem tě potkal v buse taky, že jo? To mi neudělalo. Jako do Vodňan? Do školy.
to si říkáš, že kamarád, chápete to? Chápete, na fotbalech v Čičinicích jsem tě takhle někrát viděl. Kolik hodně? Někdy. Ty vole, tak to tak netuším chápete, vůbec. Jaký to je, když vás já si nespomínám, že bych znal nějakého dalšího Vítka. Kamarád, hodně dozad. To je jenom mé... Nevadí. A odkud jsi? No teď z Vodňana, ale dřív jsem bydlel na Celně. Zvodňa, aha, jo? No jasný. My jsme zjistili, že se známe. Ale nás asi neposlouchá. Já vás poslouchám, já jsem popil. Aha. Já jsem čekal reakci nějakou jenom, jako jenom mal. Jenom jste se nebavili o těch jako... misech, když jako streamu, víš, jako... To je to. No to řekl on. No to hele, tady jsou ty kamery. To je píča, koukejte. Tupá! Tady se dají zapnout. Hej, čete, chcete někdo to? Telefon číslo na Vítka? Kdyby nám otočil, bys mu zavolal, ale? Ty ho nemáš. Já ne, ale cuky ho. On se koupil od kluka s kamením. A jo, ale čum, a jo. Pojďte úplně, pojďte úplně doprava nahoru. A tady se zapnul ty kamery. Pole. No v tom to security, je... ne? No to ti nezabil, Didi, že ne? Prosím. Jo, tady, tady mě zabili. A tady se kretén, vole. Ono, když máš task, že je zapneš, tak ono je pak můžeš používat. Come on, come on, víte, co mi dělal Didi? Že, Maro, pojď se mnou, dáme panáka spolu, říkám jo doma, tak nalívám panáka a mě zabil pičus. Kamu, ta peš, já říkám Didi mu, já jsem říkal Didi mu, ať nezabijí Niky, že zabije tím i mě. A Didi je zabil, prostě. Jirka, já jsem. Já prostě podle hlasu mu. Mě zabil Kajsa, já myslel, že jsem nahoru nikdo nepůjde. Ztratil jsem puk, problém. Hledal jsem Lilia. Mami, problém. Lilia je tady. Kamu, já, jo, tohle jsme zabili prý, Lili, kde je report, jde to. Tak a všechny prax objektu máme to. Na... Takže, slusu, je to Didi. Kouče se zletím. Aha, to žijeme jenom my tři a Didi. Kamo, kamo, Didi? Já vím, že to teď vypadá jednoznačně. Já vím, že to teď vypadá jednoznačně, ale jenom kvůli tomu, jo, že si s vámi nesedl do vlaku, neznamená, že vraším, kamo, sr. Protože snus má být nahrada cigaret a přímo nikotinu, pokud to chce dělat, protože jste frajeři, tak se kokoti a snus si nedávajte. Kamo, actually, kamo, to nejsem já, actually, to nejsem já. A nejste závislý na nikotinu, tak určitě si nedávajte. Ne, kamo, fr, to nejsem já. Je to hrozný. Lezit do peněz, kurví co zuby. Fr, jako nevraždím tuhle hru. Nevraždím, jako fr. Hele, jakoby, já mám takový... Hele, a možná jim proto s náma a jmenuje se Reby. Co? Co? Ne, je to Didi. Hele, takhle. Víte, kdo... Vezmám své koule. Počkej. Hopaj, fr. Ticho. Nejsem to já. Drž hubu. Čete, mimochodem, kdo umřel? Jsem mladěvčcí. Kdo? A zkoušíte vapo, nebo snus, jako... Co jsme říkali? Tak se blázni. Víte, kdo umřel? Že snus až... Snus? Ne, víte, kdo umřel? To nejsem já, fr. To nejsem já, kámo. Ty víš, o čem jsme mluvili. Víš, o čem jsme mluvili minule. A pokud to tomu, že je to machrovina, je to... Víte, kdo umřel? Udělám to taky... Tak je to píčovina. Nedělejte to, nikde. Nikde. Ano, nebo ne? Nikdy. Dede, jo. Celebrita umřela. Je píčovina. Jak vapo, tak snus. Pokud jste nebyli nikdy závislí na nikotinu, tak do píčovina, nedělejte jak to nikdy. Vědět, to je, vole, já dávám ryby, dej ryby. Já dávám dedu. Já dávám, co jste dali dva mě? Jak to, že co? Nás, jak to, že je šest a jsme čtyři. Jo, já si myslím, že to je ryby. Že říkám. Tak to je bohračka, to je bohračka. Tak jo, ten to udělat jednoduše. Jakmile nejste kuřáce, že byste kouřili cigarete a půjdete na... jako na všichni si tabák, nebo na vapo, tak to píčovina a děláte hroznou sračku, jenom kvůli tomu, že chcete zamakrovat kolem svého okolí, nemyslím k němu. Takže ale v případě, že nejste závislý na nikotinu, tak definitivně tabák, si jako nedávajte žvíkat si tabák, ani vapo, jako s nikotinem, to je hrozný. A tyhle dvě věci slouží na to, ale aby se člověk odnaučil kouřit a aby měl ten nikotin v sobě. A v životě to nedělejte. Jako v životě ne. Vapo není flex, vapo to, že tady, že budeš to uděláš. Ale jdu to s méně zmáčknout. Krouže, kámo, to je pičujena. Ne, jo. V životě ne. Nedělejte to. Fakt. Pokud se nikdy neskusil nikotin, takže. Nikotin není ta věc, která by je měla být jako správná to, do vašeho života. Za to není na 100%. Nikdy, ne. Buď ne. Didi nebo Reby, ale když jsme přece nastupovali minule na ten začal kamo, jsem, nebo... Kamo, hopaj, zapojď, kamo, počkej, ticho, zapojď mozek, já vím, že umřát celebrita, kámo. Kouřil jsem občas, když jsem chlastal, to jsem kouřil, ale
ale tím, jak začal žvěkat, tak jsem se stal závislým na nikotinu, že jo, vyjebaným. A nechtěl bych být závislý na nikotinu, kdybych mohl, tak přestanu, ale jako tohle se jako nejméně hrozná jako věc, kterou může dělat, že jo. Ale leze to tolik do peněz, kámo, že jako to je insane. Definitivně, pokud jste nikotin neměli, nebo jste zkusili třeba cigaretu nebo jednou snus, tak definitivně nepokračovat. Ne, není to frérsky, není to skvělý, je to na píču. A... Je to dede. Ale já v této týře moc nevěřím holkám. Pardon. Wow. Tak wow. Ale pardon. Jsme jenom tři. Vyhrájete na to, vyhrájete Občině na to. Občině kurzy nezačíná přesně. Gigi. Aha, že... Nezabíjej Niky, nezabíjej Niky. Ty zabiješ. Já jsem zabil Niky. Já jsem mě zabil. Promiň. Já jsem nebyla jistá, jestli je to Kajsa. Já jsem kamo to bylo všechno, co chodilo. No my jsme si to právě říkali, jestli Kajsa nebo Mára, víš co. Děkuju Didy, děkuju, cením. Didy, ty jsi to potrhl, to je zrovna slova. To bude těžký na téhle mapě, chat, podle mě. To bude těžký na téhle mapě. Mimochodem, panáky za 3 kila, chat. Discount. Ty píčo, co dělá, vole? Hej, chlape, vole, v pohodě všechno. Co děláš, vole? Že se ne, vole, neviděl jsi kočku, co se líže, vole, ještě. Viděl, jako dokážu si přesovit tebe lízat, ale jo, ty vole. Jo, věř mi, že to stojí za to. Co já radši jdu. Proč mě koukáš, jak líže, vole? Nevím, to je docela zajímavý. Jako jsi hrozný jsem... prase, kámo, fakt hrozný prase. No jo, něco mi chybí, no. A bych ještě do další 2 měsíce, vole. Lásko, pojď sem. Už jdu. Koukej, lásko, on líže jak já. Počkej. No počkej, vydrž. Hele, ne, počkej, teď to je tak jak já, vole, unavený. Ještě vydrž. Kamu, hej, do something. Fuj, tajsel, píčo, to ne. Volizni se. Taky blej, vole. Volizni se, ti říkám. Volizni se. A ne ty. Ne, počkej, on se volízne, počkej. Ne, fakt? Volízl se čapku. Já jsem nekoukal zrovna do prdele. No jo, takhle ležu a já, že? Teď si vím. Já to prdám, to je, že on na obnovu skočí pod vlak. Skočí pod vlak, chat. To je krize. No. Jako, já nevím, co k tomu říct, prostě jsem našel mrtvolu, můžu ti říct, kde je, vole. To je všechno. Co udělali, já jsem zrovna točil! Co je to losu za život vymrdali, kámo, já jsem chtěl skočit pod vlak, ani to nemůžu, chápeš? Já běžím k tomu vlaku, ani nedokážu, vole, skočit pod vlak, kvůli vám, jsi úplně vymrdali, kámo. Já točil kolem štěstí a někdo to nahlásil, takže mi nedotočilo a sebralo mi to lístky! Marko, Vítko, ten profes, modrý, jo, to byl. Jak to co? Byl? Jsi kokot? Já jsem to prostě našel, jebe ti? Ty jsi našel tak do okola, ne? Tak si u toho stál. Počkej, kam jsi běžel? Tam odráně jsem se koukal na lokaci. Jirko, kam jsi běžel? Doprava nebo nahoru? Nevím, vyběh jsem nahoru a potom doleva jsem běžel. No, je dobrý, tak Niky běžel doleva. Niky běžel doprava, Revy tam byl s náma, takže Vítek, Lia, Hopajs, Zuza. Kámo, to bude tvoje stará 100%. Cože? Já nevím. Nebyla, ta byla u kasína, ale tam byla mrtvola v tom kasínu, jako, ale. Jo, jsi učil já nevím, já jsem si chtěl zatočit a pak to nahlásit. Jo, aha, pozor, závislák. Ale já to nedotočil. Proč mě hlásíte, já si chci kámo, jebe vám, hlupáci, kámo. Hej, jdeme na ale, Jirko, já si nevoutil, jenom na všechny zle, jako. Já jsem voutil pro tvoji starou třeba. Kde je kasíno? Tady. Prostě dát gambu. Jdu si dát gambu. Dej si gambu. Prostě, co ti tam může padnout v té gambě? Dostal jsem blesk. Jo, tak ty budeš mega rychlej, kámo. Zkus běžet. Závod. Odignoru. Čau, Maro. Kámo, to je piča, ten člověk jak kokot, volou. Kde je druhý rak? Ale myslím, že to hopaj... Ne, hopaj stáni, nej, hopaj stáni, je to Lily a Zuzi. Hej, Maro, kupči se s kým se bolala vrch. On je šerif? Hopaj se vydělal po hlavě. Nevěděl, podle mě. Já to mrdám, jdu se bousat, kámo. Kámo, já jsem 3x po sobě brak, se byl Didio a teď se s ním byl lover. A ty jsi umřel na Lily, viď?
No, ale co si o to myslíš teda? Já jsem viděla jakoby Víťu jakoby víc nahoře, já jsem je to Lia, protože to svádí na mě, já jsem maloval a šel jsem si zatočit do kasína na gamble. Lia, nechceš nám něco vysvětlit? Já. Ty jsi podle mě vracela k mrtvole, protože jsi viděla, že přicházím. Já jsem šla z cirkusu a hledala jsem to, kudy tam jít a motala jsem se tam. A najednou jdu nahoru a tam mrtvola a hnedka nad ní Vítek. Protože jsem tam přišel z toho, no, že však, jsem maloval jo, já neříkám, že jsi to byl ty. Ale já jsem tam taky přišla, tak to jsi musel vidět. Tak podle mě to byla Lia teda. Ale jsi to mohla nenahlásila? Zdravím, zdravím týme. Protože pak tam přišla Niky a Vítek to taky nenahlásila, to bylo u mrtvoly první. Ukoupil jsem si maliček, protože si jako fara. Já jsem byla zmatená, že jsem dělala Vítka. Ale já jsem, pak jsem tam doběhla hnedka po Vítkovi. A kdy byl někdo na té levé straně tam u toho kasína? No nic, no, já jsem se dobitý všechny panáky a můžu konečně si dát pivo, kámo. Jakoby, že, no, konečně si můžu dát pivo, co jsem jakoby snenu. No. Aha. Já bych to skýpul. Nikdy myslím, že já nemůžu víc ze sile, bohužel. Jo, pápa. Aha. Ale ty vole, však jsem tam dobila po Vítkovi, vy dementi. DJ. Ty jsi dodal. Nyní mi poslal brachy, to je dobře. Dejane, to je dobře. Kamo, to je docela tvrdý, že prostě jdeš a upálíš, jo, víš co? Co hopají za roli, vyjebanec? Viděla asi. Ne, píče. Hej, Máro. No? Máro, já si, kámo, třikrát zabil po sobě video a teď jsem s tím lover prostě. To je, ty vole, nevím. Jo, prostě mě zabila ta Zuzka. Kolo, kolo mlínský. Pane, jak je zabila Zuzka? Kolo, a víte, kdo to objel? Kolo, hodně škody nadělalo. A proč to zase hraje? No, jelikož jsme tam byli, já, Nikča, Vítek, takže musí to být Zuza, jelikož jsme byli v gamblu a mrtvola byla nahoře. Je to ona, já jsem médium a viděl jsem, že umřela, když jsme byli spolu všichni tři. Však jsem byla u toho koše. A jak se ten koš opravuje, vůbec nevíte? Musím hodit. Nějaký odpadek a pak to vyhodit do koše. Aha, já jsem stala u toho koše celou dobu, kdy tam stál Vítek se mnou. Trochu ale my jsme byli spolu, no, když byla mrtvola. My jsme vždy zachráníš. Jestli to byl někdo jiný, tak já se zavu. Trochu zpětej, čet. Ještě pár panáků a budu fakt pičet. Už mám dva, to nevychází. Proč byl jeden skip? Jak jsi jo, tak to zesel. On byl jeden skip a pět hlasů. A my jsme čtyři. Já doufám, že nebudu zjít dneska jak zi, jo, kámo. Easy. To bych se posral. Půlka flašky minus, že mimochodem. Maro, přestaneme se už my dva, jo? Ne. Jako to. Potom si to neužijeme. Ne. Jo? Máš potom, že jsi problém? Ej, ale na tom začátku jsem ho fakt nezabila, jo? Zuzko, ty jsi začala válku. Ale jak funguje ta věc, když máš jakoby... Dobrý pičovo, jaká? Čet, utišil jsem ženu. Chodit. OK, ale šel jsem teďka South Fairgrounds, šel jsem jakoby k úkolu a najednou jsem někoho nalazl, takže tady musí být profesionál. Aha. Já jsem byl u kasína. Kamo. No, někdo si tam ještě zpíval ratatararatata. Jo, to jsem byl já. No, tak já jsem to kreslila teď obrázek. Kamo, já jsem byl taky u kasína. Můžu potvrdit, jestli Vítek zpíval. Jo, oh, jo, Rebi byla se mnou. Nic nevíme. Ne, oni ho zabijí, aby viděli, kdo je kdo na streamu. Zatres vybí nám Jelena, chat. Asi už vyvodkově ozvěná. Čau, Vítě. Jako ode mě? Ne, ty jsi fyzik. Ode mě není. Od koho? Kamo, to je příšerný. Člověk řekne, že si chce dojít na hajzl a pak přijde a je mrtvej. Kam by se smyslelo? Já jsem, pojď za mnou. Počkej, já jsem se lízal. Dolů. Do. Nahoru. No. Piče, počkej, ztratil jsem se jako kot. Doleva. čum tady je tásk, ta elektřina. Jo, a přijelo tě to. Jo.
Mě taky. Dvě hry zpátky. Kámo, já nevím, že jsem přijel po druhý dneska, ale jdu píči, vole, kurva, prdel, poštěvák, vole. Neviděl jí to, kámo. Kámo, já už na tom opravdu seru, jak mám vědět, vole, když dám questy. Co je ten zasraný button? Move for me, Ach jo. Nevoltujem, nevoltujem, skip. No ne, asi, ale skip. Počkat, kosák. Už jsem dal skip. Počkat, kosák, Nikki, Rebby. Počkej, Vítěho. Ano. Didi. Jaký jako Marvek z Vinny Move from Chat for 50 minutes, kámo? Kamo, nevím, já jsem namrdanej a lítám po mapě, jak buch. Teď jsem ho viděl, Didiho. A kde? Jo, vítěme pod... Dole u vlaku. Jo. Akorát se bude vlaku. Správně. A by mě Didi nezabil. Čet, tak já si vybírám chat, když jsem byl ostatní. Pro mě vůl tvoje gej. Takže Lio. Asi nepůjde, no. Okay, takže Lea se prozradila, okej, píšu si. Vybírám si ještě na 15 minut chat. Za to, že si vypol Jelena, tak maspanaka. Máro. To svině. Ano? Můžeme kurva vysvětlit, co mi to tady hraje za sračky v tom uchu? Ty jsi se mnou na Spotify? Cože? Ty se mnou posloucháš Spotify nebo jsi na streamu? Ne. Ty jsi, my jsme ve stejném jamu, co pustíš ty, slyším já, co pustím já, slyšíš ty. Dobrý, co? To jsou hrozný sračky, kurva! Počkej, co jsi to lepší? Slyšíš Ole von Form Crystals with you? Slyšíš to? To ještě ne. Neslyším. Nicky mala si nechat dohrát. Slyšíš to jo? All I want from Christmas is you. Ty pičo, ozýkal jsem to. Slyším. Kámo, počkej, tak já ti taky něco pustím, počkej. Nech to dohrát, ne? Didi zabije Vítka. Dvej. Tři. Jedna. Ne? Tak teď? Jinak já nevidím svůj chat teďkom třeba volat. Prostě, no já už se zabil. Co jsem říkal? Jsem říkal, že jo. Já myslel, že je to Kajsa, protože já jsem byl silent mutej. Já jsem byl šerif, halo. No já jsem si myslel, že jsi mě obalamutil, protože ty jsi o tom ani nemluvil potom. Proč jsi to mluvil? Ej, týme, poslouchejte mě. Já jsem pochod oprval, vole, horskou dráhu, pičo, a přijelo mě to zas. Normálně mi to zase přijelo, kámo, chápete to? Didi? Panák, mimochodem, Nick je fakt naštvaná. Já, jako, chápu, že to zní blbě, tak když někdo řekne, ale jako, toho se píčově na koukl, protože nás ráno. To je bouračka, bouračka to je. Na dva měsíce. Maro, dva měsíce bez sexu, vole. Maro, nechceš tím pa... Vůbec, stůj, umřeš. Ne, počkej. Jedna teď. Ne, to je čurák. To bys chtěl. Dobrý, chápu, už se asi uklidnila. Ale kamo, úplně zbytečný, chápeš? Úplně zbytečně naštvaná, kamo. Já jsem hráč, a to jsou ženy, který vypadá no, sice jak dildo, ale mám tady nějaký info. Mhm. Rád bych teda přednesl svůj jako návrh k tomuto soudu. Žeš se hlasovala. Nebudeme loučit Hopajze, jen kvůli jeho barvy pleti, ano. Rozebereme si to strategicky. Takže, to pojedeme nápad. Kdo s kým byl? Já? Ale já jsem byl u mrtvoly Máry s Jirkou. No, to je možná Bírek. A za taky. Já taky. Ještě jenom pane, byli to oba dva a já jsem přišel byl sám, počkej. Takhle. Takže... Já jsem jako... Ale musel jsem zabít, kámo. Taký brdle, vole. Zajímavý hráč, který ví, kolik je mrtvých, jo. A ty dvě mrtvoly byly velmi krátce, takže jestli tam byly tady ty dva, tak takže jsou to ještě tady pane, ty dva. Okay, a prostě bych vyhodil z tohoto mítu. Ty vole. A kdo teda? To se děje? Takže mám takový dojem, že Kajsa a Zuzza. Zuzza. Okay. No jo. Vyhodíme Zuzku první. Zuzku. Co? Já byla chvilku toho. Zuzku, ale... Zuzku, protože je to žena. Nechceme ženy. Zuzku. Wow. Takže pak ještě Rebby a Lia. Kamo, Didi firing je jako kokot, piče. Co? Od té doby jsem se rozšel se Liškou, kamo. Takže potom dáme teda prostě, hele, žena nepřítel, rovná se, vole. Beru, tak počkáme, co se stane. Bo rovna, já vím. Dodo, Vince. Ne. Marku, ty vole, ty seš retard. Kámo. Kámo, zasloužil Marku, jsi to ty zmrde, vole. Zasloužená smrti, říkám, zasloužená, vole.
Řekni to, prdě. Zasloužená. Já si říkal, si nemyslíš, že tě zabiju. A ty, jo, tak si zastavil, vole. Já jsem nečekal, že budeš šerif nebo něco takovýho. Já jsem byl ten vigilant, že? Já jsem byl v plánu zabít tebe, já jsem to nestihl. Já jsem to spolegoval, mrtka, kamo. Projď se to, veď, projď se to. Kurva. Lásko? No. Neslyší, dobrý. Ty vole, oh, můj bože, tak to bylo golden. Víš, jak Mára říkal, že Nikki je teď na Máru hodně naštvaná? No. Tak já jsem mu řekl, že dva měsíce. Cože jí řek? Já jsem blbě slyšel. Takže? Kajsa je mrtvej, takže nevím, kdo to byl, ale bylo to... A co je tam jít, pičus? Přímo úplně ve prostřed mapy, tam jak jsou ty vajíčka. Čiže jeden zlou kamo zbyl. Nevím. Okej. Okay. Zase je naštvaná, že jsem řekl láska, jako... Jako láska, no, jako takový dojem, že jo. Lili. A jako... Bylo tam blbý. Umřeli Didi a jelikož nadal jako lover, chápeš, jako lover, jako láska. Jako bylo to blbý, já to chápu. Já jsem zhopaj zemřela... Jako bože, Niky naštvaná, to chápu. Celou tu hru, že? Ano, my jsme vlastně u toho... Já jsem ho někde potkával, ale nevím kde. Jaka bože, naštvaná, Niky. Je to Lea, je to Lea. Ne, je to Lea, určitě. Tak pak když tak jdeme rychle zvonit. Dobré, Lea, papa. Je to Lea. Ale tak jako Niky se vrátí do hry, ona se chtěla vrátit, ale neměla jako, protože máme nový lobby, že jo. A jako cajk. Neříkej mi, že je do kámo, jo. To chyba, že jo. Ne, to by voutila pro sebe asi, ne? No jo, big brainy. Ne, je to v pohodě, když Niku miluješ, tak prostě miluješ a jako žárlivost je ta věc, která určuje to, že mě miluješ, jo, jako to je v pohodě. Jo, aha, můžete mi někdo říct, proč mám dvakrát Duda, kámo, vůbec? Jaká píča tu lobby, jaká píča to lobby nasovala, mi řekněte. Ty? Ano, tak já to jdu přinastavit. A když jsou dva Doda, jako ten dueling Dodo, tak jeden Dodo může zabít toho druhýho Doda. No, tak já to. Ale musí splnit nějaký tásky, ne? Nějaký určitý počet. Ne, jo, čtyři tásky. Ne, jo, čtyři tásky musí dělat. Jo. Hele, Amaro, jo, a pak když to ukazuje, někoho, kde... Hele, když zabiješ někoho u toho tygra, tak to tělo zmizí. On jako sežere ten tygr? Jo, tady je to asi napsaný, jo, v mechanikách. A pak, že když nějaký máš nějaký quest zapnout ten intercom, tak můžeš poslat zprávu všem. A pak kamery, když zapneš, tak můžeš je používat.